Zelmer WC3050+R. Jde o besáčkový vysavač, který přes své kompaktní rozměry poskytuje velmi slušný výkon 342 W. Průtok vzduchu 35 litrů za vteřinu zajišťuje motor s příkonem 1800 W. Nasáté nečistoty jsou dále zachyceny 5-stupňovým filtračním systémem HEPA 11. Nechybí výstupní filtr a filtr pro ochranu motoru. Samotný filtr HEPA H11 je vodou omyvatelný a ve spolupráci s výstupním filtrem zachytí veškeré nečistoty z nasátého vzduchu. Tím kromě čisté podlahy zajistí také čistší vzduch ve vaší domácnosti. Bez sáčku může vysavač fungovat díky cyklonovému systému 3. generace. Tento využívá vzduchový vír pro shromáždění nečistot v jednolitrové nádobě. Odstředivá síla víru tlačí prach na stěny nádoby, kde se zachytí a shromáždí se na dně. Tento systém eliminuje snižování výkonu a účinnosti při plnější nádobě, jako tomu bývá u sáčkových vysavačů. Vy tak můžete bez problému vysávat, až dokud vás kontrolka neinformuje, že je nádoba na prach plná. Navíc jste osvobozeni od nutnosti neustále dokupovat sáčky. Tělo vysavače je skladné a s hmotností vysavače 5 kg snadno přenosné. Sací trubka je kovová a snadno ji přizpůsobíte na potřebnou délku. Při vysávání máte k dispozici univerzální podlahovou hubici, dále štěrbinovou, polštářovou a kartáčovou hubici. S 5-metrovou přívodní šňůrou má vysavač pracovní dosah 8 metrů. Vysavač můžete kdekoliv postavit díky park systému. Z konkurence zmiňme Philips FC8470/01 s výkonem 320 W. Vysavač Zelmer WC3050+R se vyznačuje především účinným cyklonovým systémem 3. generace, který shromáždí nečistoty i bez sáčku a se kterým se postupným plněním nádoby nesnižuje výkon vysavače. Dále 5-stupňovým systémem filtrace HEPA 11 s omyvatelným filtrem, který zajistí dokonale čistý vypouštěný vzduch. Na praktičnosti vysavače přidávají také nízká hmotnost a kompaktní rozměry. Snadný úklid s tímto vysavačem přeje Team OK.